Louka přece rozkvětá, až šito dozrává. Co je šito a co louka, to je potrava. Co je šito a co louka, to je potrava. Víte, co je květina a co je obilí? Na to prosím, než to lesne zrovna nebyli. To vás neoblouvá. Na to prosím, než to lesne zrovna nebyli. Dneska má být zkoušení, mám sádit jako raz. Šesté ale zkroušení, tak dávám ještě čas. Naučte se význam slov, je norek malý nor. Musíme se o ne učit, přijde inspektor. Jelen patří k laňce své a trubec ke včele. Kůrka není od kůru a mužka od muže. Za to, pane učiteli, nikdo nemůže. No to já vím. Za to, pane učiteli, nikdo nemůže. Kdo to tady troubí? Aha, to seš ty. A teď hezky. No, to bylo hezky, to se mi líbilo. Jak se vám líbí naše škola? Hra? Dobrý den, mám tu čest hovořit s mistrem Komenským. Vítám vás, krajane. Přiznám se, že mě k vám vede určitá otázka. Jak vychovávat děti? Ano. Když nás nechápou. Nebuďte zarmoucen, ale já se obávám, že cílem výchovy není, aby děti začaly chápat dospělé. Takže dospělí mají chápat děti. To už zní lépe. Děti mají vychovávat dospělé. Abych pravdu řekl, mají se vychovávat navzájem, ale tohle my jim nesmíme říkat, není-liž pravda. Já o tom neřeknu. Já taky ne, pokud to půjde. Takže navzájem? Navzájem. To bude pro nás dospělé velmi obtížné. Nemyslete si, ty děti to s námi taky nemají lehké. Nepleť duhu k neduhu a splechy neplechy. Kdo to řekl? O pluhu, že oře ořechy. Ptáček přece nestřílí a flinta nelítá. Pojďte, pane učiteli, flintu do žita. A teď by zrezavěla. Pojďte, pane učiteli, flintu do žita. Přece tam nemůžeme hodit děti, tu by někdo našel. Thank you.